Takže ahoj lidi, vítejte u druhé části. Takže my jsme se opět přihlásili, takže prej se s ním musíme pořád mazlit a všechno možný, aby jsme konečně mohli mít follow. Takže musíme se s ním mazlit všechno, prostě co on vyžaduje. Já jsem tady, ale taky. Všech samý kamarád. Jo. Ježíš, pojď sem. Jo, to je skutečný. Pojď sem. Pobíj za mnou. Jo, to je skutečný. Udělám se s ním fotku. Počkej, pojď sem takhle. Tak. OK. Ježiš, děň byl cintí. Ne! Zvedni hlavu. Takhle hrát za hříbě. No, to je tohle hezký, viď. Tak jo, fotka. To já jsem hrozná. OK, už máme nějaký úkol. Tak ty pojď za mnou. A kde mám dragona? Jo, tamhle je dobrý. Splnil jsem nějaký úkol? Tamhle. Aha. Za mnou. Jaký mu dáme jméno, Gabi? Komu? Tomu hříbátku. Třeba, když je bílej. Sněžinka. Jo, ne. Tak jo. Jo. Za tátou jak jde. Máš novýho koně Sněženku. Jura. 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 O, 500 šilingů. Hodně to je. OK. A tak všechno. Hello. OK. Počkej, že by to mělo být všechno. Crazy. Tadadadada. Já se ještě... Aho, by se. Vidneš už, je to tady. Ale já mám mizátko. Jorvix, aha. A cože? Jdem na babu! Nech mě být! Myslíš, když se partner tak bude za mnou? Stůj. Ne, pojď sem. Tak. Tak, bude tady u mamky. Pojď sem. A dejka, stůj. OK. Ježi, lidi! Stoj! Tak! La la la. Ne! Že já zase jezdím. Počkej, kde to je? Jo, tady. Ne, počkej, kde to je? Kde to je? Aha, tady. Ne, tak trošku ještě dál. No. Tak a čo? Já to musím dělat celý od znovu. Můžeš se zastavit? X-ka, jo? Ne, X-ka! Už. A mě bolí ruka. Tak jdeme, no. Vždycky Gabi. Hledám, kde to je. A co mám říkat? Ahoj, já jsem tady a hraju. No, ježiš, to je za koně, to je hezký. No. Hej, kde to je? Aha, já jsem viděl někde jinde.
A tam je svaz dům. Takže musím jít zase někam jinam. Lidi, můžete mě odebírat na TikToku. Mám 79. A strašně jí to vadí. Fanoušku. Jo, dívej se, Gabi, na moje video. Tak říkej něco, Gabi. No, teďka jedu někam. Nechceš to ukončit? Ne. A to se pak bude dlouho to editovat, Gabi. A to je nudný, když tam jenom takhle běháš a nic neděláš. No. Tak jo, lidi, my to ukončíme. Půjdeme na Aliciu a bude video se mnou, s Annie a s Gabčou. A budeme hrát Aliciu, takže my se uvidíme za chvilinku. Ahoj. Čau!